90, 60, 90. Jsem blondýna. A mezi moje koníčky patří hudba, tanec, taky hodně muzika, taky modeluju, hodně jako vyšívám třeba. A já jsem vám jako, promiňte, nevenku je jaro, to je úplně super, ne, prostě. A já jsem to prostě utrhla šeřík, ne, protože psali v časáku, ne, že prostě to je aromaterapie, ne, že to fakt strašně uklidňuje, ne, takže prostě budu čuchat, jestli vám to nevadí, tak já se prostě budu čuchat, jo, bym to, to prostě úplná bomba, jo, to je super, prostě, dobrý, můžu. Takže jo, tak já jsem vám jenom chtěla říct, že vlastně já jsem tady proto, abych vám jako vysvětlila, ne, že to fakt nemáme jednoduchý, spousta lidí si myslí, jako jak to my blondýny máme jednoduchý, ne, to není pravda. Život nám prostě klade spoustu překážek, jako, jako třeba dneska ráno, ne, jsem vstala prostě, ne, dobrý, hned se musím podívat do zrcadla, ne, protože mi to hrozně uklidní, jako prostě se podíváš do zrcadla, ne, a vidíš, jako, a říkáš si, jo, to je super, to je hezký, dobrý, všechno bude fajn. A teď konc, jako, jsem si říkala, dobrý, tak prostě sprchu jsem si nedávala, ne, protože si dám až po fitku, ne, tak jsem šla do fitka, ne, říkám si, bude super den, ne, tak prostě fičím do fitka, jako ne, tam jdu prostě na stepru, úplně držím si 130, držím si 130, pak to spadlo, ne, říkám, tak to je úplně v prdeli, ne, když neudržíš 130, tak nespaluješ, ne, dobrý, tak jsem prostě tu hoďku odjela a říkám si, fajn, dobrý. Přijdu domů, ne? A teď, když jsem ráno vstala, ne, tak jsem si tam jako rychle dala džíny prostě do sušičky, protože jsem prala přes noc, protože jsem měla čas, jako. Tak jsem prostě, a říkám si, tak budou usušený, ne, tak si vezmu, že mě přináší štěstí, jako ty džíny, ne. Prostě přijdu domů, ne, a teď jako říkám, jasně, super, teď se jako vemu, jo. A teď konc, já prostě takhle jako se skláním k té pračce, skláním se vždycky pán, vytlačíme mezi nohy, protahujeme vlastně tady ty podkolení vazy, to je strašně výborný. Říkám, prostě otevřu tu pračku a no, normálně jako najednou úplně... Jsem jako mokrá, jako úplně. Teď si říkám, co se jako děje, že jsem mokrá úplně. Úplně se podívám a normálně to pokažený, jako. A přitom jsem zapla jako sušení, vím to, jako. A normálně mě vyteklo 60 litrů vody do bytu, jako. To nevadí, ne, prostě vůbec, ale... Hlavní bylo, že prostě ty džíny byly úplně mokrý, ne, takže prostě jsem viděla, že si je nemůžu vůbec ani vzít. No jo, takže úplně depka, jako, no hej. No dobrý, džíny jsem dala venku na sušák, prostě jsem viděla, že si je nevezmu. A teď jsem to jako vytřela a teď se koukám, ne, prostě přijdu do obyváku, ne, a fakt peklo, jako. Normálně vyhrabaný květináč a já cítím chcanky. Jsem jako vůbec nechápala. A pak jsem jako pochopila. Protože mám jako dvě kočky, jo. A teď konc Bleška, prostě ta malá, ne. Normálně, protože mrouská strašně, jako, tak vyhrabala květináč, vychcela se tam a všude jako hlína. Tak já říkám, Bleško, jsi jako normální. Teďka Šklíba na mě koukala, to je ta druhá, ne Šklíba. Ne, Šklíba jako podle Alenky v Říši divů, protože já hodně čtu, jako. Takže vlastně jako říkám, Šklíbo, ty vole, jako chápeš to, ne, ta vůbec nechápala samozřejmě. Dobrý, tak říkám nic, tak to je úplně v prdeli, ne, prostě den úplně na hovno, ne. Říkám, fajn, tak prostě musím zavolat Luce, ne, Luca dělá u nás baru v divadle, ne. A prostě Luca je super, s ní si vždycky tak super pokecám, ne, to je úplně bezvadný, jo. Tak říkám, volám Luce, ne, říkám, Luco, ty vůbec nevěříš, co se mi stalo, jo, kočka, pračka, věci, jo, prostě fakt peklo. A Luca říká, ne, tak přijedáme si dvoječku, ne, pak půjdeme nakupat, bude to bezvadný. Dobrý. Tak jako prostě se oblíkla tady do toho. Já vím. Jedu do divadla, jako ne. A teďka Luce říká, ne, tady máš dvoječku, jako všechno super, ne. Pokecáme, dobrý, já teďka mám hrozně práce, tak si když tak skoč někam. A já říkám, jasně, já si skočím vybrat prachy, ne. Tak ona říká, tak super, protože já jsem neměla prachy jako na nakupování, dobrý. Tak jako jsem šla prostě, a teďka na Synkáči tam kousek, je prostě banka, kde jsem si chtěla vybrat prachy, ne, prostě KBčko, já chodím do KBčka, protože jako na to dělá reklamu pane režisér Hřebejk, ne, to bude bezvadný, ne, takže já tomu věřím, ne, ne, to je podle mě seriózní člověk, ne, takže mám KBčko, takže bezvadný. Takže jdu do KBčka, ne. Jdu do KBčka, jo, teďka si vyberu ty prachy, ne, takže si ty vybral, ne, a jdu zpátky, ne, a to je v nuslích, fakt, jako hustý, jo. A teďka prostě proti mě jde pán a sešel ze solárka, ne, prostě a říká, ne, poslouchej, nemáš cigaretu? A já říkám,
A já říkám, ne, fakt co nemám, já už 10 měsíců nekouřím, to je super, ne, hodně dobře se cítím, vlastně líp se mi dejchá do schodů, jako nesupím a takový věci, jako bezvadný. A on říká, ne, tak aspoň nějaký drobák. A teďka mi to úplně přišlo líto a říkám, ty jo, já fakt nemám vůbec drobáky, ne, mám jenom papírový prostě, ne. A on říká, kde to nevadí? Takže jsem prostě dala 5 kilo, jako. Takže, nebyla jako spokojená, to byla fakt jako nejmenší bankovka, kterou jsem měla, jo. Tak jsem mu to dala jako dobrý, ne. A teďka přijdu prostě do baru za Lucou, ne. Ten to Luce vykládal, a říká, že jsi úplně blbá. Jenomže Luca prostě jako má úplně divnou barvu vlasů. Ona občas je taková divná. Dobrý, tak prostě jsem šla za Lucou a ty jsme šli nakupovat. A... Hej, to je super plně, ty. Co to je, ne, to je dobrý. Ty vole, Ježišmarja, já jsem úplně vypadla, ne? Nebo to... No jasně, Luca, ty jo, počkej. Čau, ne, no v pohodě, když promu. Ne, tak, hele, mějte se krásně, buďte blond, jo.